Dobrý den, je ode mě. Já bych vás rád seznámil s jednou praktickou zásadní věcí, která se týká každého občana a každé firmy v České republice, a to je novela zákona o spotřební dani. Ceny ropy neustále rostou, ten trh je nestabilní a nelze očekávat v nějaké blízké budoucnosti, že by došlo k nějakým dramatickým snížením ceny ropy. Vedle toho má Česká republika jednu z nejvyšších spotřebních daní na naftu a na benzín v rámci Evropy a vůbec všechny okolní země okolo nás mají tu spotřební daň nižší, a tedy mají i nižší cenu nafty a benzínu. My jsme se rozhodli s kolegy podat novelu zákona o spotřební dani, a to tak, že snižujeme spotřební daň na naftu o 2,50 Kč a na benzín o 1,50 Kč. Neboť ta kombinace růstu cen ropy a vysoké spotřební daně je skutečně vražednou kombinací jak pro domácnosti, tak pro firmy, a není žádný důvod, abychom měli tu spotřební daň na úrovni, kterou máme teď. Nehledě na to, že dochází vlastně k úniku daní, kdy tranzitní i naši dopravci čerpají tuto naftu, protože je lacinější v okolních státech. Lidé jezdí přes hranice v Moravskoslezském kraji, v jiném, kupovat benzín do Polska. A dochází tedy k výraznému poklesu té spotřeby, té výtoče v České republice. Existuje k tomu velmi fundovaná studie Vysoké školy ekonomické národohospodářské fakulty, která potvrzuje to, co my dnes zde předkládáme, že v případě snížení spotřební daně, nejenom, že to uleví občanům, nejenom, že to uleví firmám, ale bude to dokonce znamenat nárůst prostředků do státního rozpočtu, protože se zvýší zhruba o 23% vlastně výtoč, zvýší se spotřeba vlastně v České republice, a tím pádem dojde k většímu výběru, většímu výnosu na spotřební dani, ale také na dani z přidané hodnoty, která je ve 20% k té ceně připočtena. Takže tento zásadní návrh, doufám, předkládám ho po třetí, doufám, že teď v té situaci dramatické ceny ropy, kdy sledují lidi s hrůzou stojany a dívají se na to každý týden, jak ta cena šplhá nahoru, že tento návrh bude přijat v Poslanecké sněmovně, že bude akceptován nakonec, jako byl v tom předchozím případě akceptován hospodářským výborem, průřezem všech politických stran i vládních poslanců, kteří posléze na plénu pro mě z nepochopitelných důvodů změnili názor, tak teď je tu novela, která jde do vlády, bude brzo v Poslanecké sněmovně, a já doufám, že to bude novela, která přispěje k životní úrovni českých domácností, každého občana, ale také ke konkurenceschopnosti českých firem. Děkuji.